Příští zastávka Ovčí hájek. Příští zastávka je na znamení. Ovčí hájek. Příští zastávka archeologická. Příští zastávka je na znamení. Archeologická. Příští zastávka Píškova. Příští zastávka je na znamení. Píškova. Příští zastávka Bašteckého. Příští zastávka je na znamení. Bašteckého. Příští zastávka Malá ohrada. Malá ohrada. Příští zastávka Červeňanského. Příští zastávka je na znamení. Červeňanského. Příští zastávka Ohradské náměstí. Příští zastávka je na znamení. Ohradské náměstí. Příští zastávka Velká ohrada. Velká ohrada. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Příští zastávka Červeňanského. Příští zastávka je na znamení. Červeňanského. Příští zastávka Malá ohrada. Malá ohrada. Příští zastávka Bašteckého. Příští zastávka je na znamení. Bašteckého. Příští zastávka Píškova. Příští zastávka je na znamení. Píškova. Příští zastávka archeologická. Příští zastávka je na znamení. Archeologická. Příští zastávka Ovčí hájek. Příští zastávka je na znamení. Ovčí hájek. Příští zastávka Nové Butovice. Nové Butovice. Přestup na metro B. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.